Jo, já jsem Monos a dneska tady mám takový jenom informační video, takže sorry za to, ale je to fakt potřeba natočit, už jenom z důvodu, že vlastně nestíhám dneska asi vydat další video, ale nebude samozřejmě, řeknu vám za chvíli, jak to bude v následujících dnech. Takže, jak jste si samozřejmě přečetli v nadpisu, tak dneska tady proberu pár věcí. Začnu teda s tím zítřejším videem, vlastně co bude. Bude to teda ten song, jak jsem vám slíbil, vlastně za 2k subs a asi 100 lajků toho jednoho videa. Big mistake. Stále je to hodně času, takže pokud například nevíte, tak určitě běžte mě followovat na Instagram. A tam jako něco se tam přidá kolem toho songu, ale ve chvíli, kdybych dělal v budoucnu se něco takový, to nějaký takovýhle projekt další, což určitě budu, ale nemyslím další song nebo něco takového, ale nějaký takovýhle projekt větší, tak bych tam asi určitě o tom dal nějaké informace, takže pokud nemáte ještě follow na Instagramu a případně na Facebooku, kde vás právě moc není, tak jsem tam ještě nic moc jako nepřidal, takže určitě můžete dát like a asi tam pravděpodobně něco začnu přidávat, abyste měli nějaké informace o tom právě, co se děje. Takže zítra vyjde ten song, když se na ten song tady podívám prostě tak, jakože upřímně jsem čekal třeba horší. Samozřejmě, okay, řeknu to tady na rovinu, prostě, aby to všem došlo, nebo a předpokládám, že většině to tak dojde, ale i pro ty ostatní, znám takový přísloví, i pro ty slabší, není to vážný, je to prostě z frdele, bylo to jenom kvůli tomu, že jsem vlastně udělal ten song, já nevím kdy, před 5 lety, úplně for fun, a dělal jsem na to reakci, že jo, a prostě se mě do toho teda hypnulo, jak jsem to udělal. Takže to říkám na rovinu. Takže čekejte hodně cringe. Jej. To je, co se týče teda toho zítřejšího videa, neboli toho songu, neboli toho speciálu za 2k subs. Dále se mě to sedí ptalo, ještě než se dostanu k tomu hlavnímu tématu, který vlastně je v napisu videa samozřejmě. Dost lidí se mě ptalo, jestli jdu na vlastně tu D-Tainovou křes Alba. Tak tam bohužel nejdu. Pravděpodobně jich tam šel, ale vzhledem k tomu, že to je prostě druhýho, a dneska jakoby vlastně pokud se na to video koukáte ten den, co to vyšlo, tak je samozřejmě Addict, takže jsem bohužel, nebo bohužel, prostě jsem samozřejmě radši jdu na Addict, než na D-Taina. Ale ve chvíli, kdyby samozřejmě D-Tain měl ten křesto Alba Indy, tak by tam pravděpodobně šel. Už jako nejsem nějaký úplně fanoušek D-Tainové hudby, neříkám, že to je špatný, ale dost lidí, právě jako, nebo dost lidí, docela hodně lidí se mi i ptalo, jako jestli tam jako, jestli budou mít tam šanci potkat či tak něco. Takže tam bohužel nebudu. Ale pokud teda by vás zajímalo, kdyby jste mě třeba například měli šanci potkat, tak jak říkám, když tak dejte follow na Instagram, po případě dejte like na ten Facebook. A když už u toho budete, tak se určitě přijdete do skupiny, která bude v popisu videa na Steamu. Takže to jsme si sednuli tyhle věci. Od pondělka pak budu zase samozřejmě normální videa, už mám tady nějaký připravený. No a teď co se týče teda toho hlavního tématu z tohohle videa, to je nějaký ten teda fanouškovský sraz, no dejme tomu fanouškovský sraz na TeamSpeaku, dejme tomu. Je tady několik komplikací, samozřejmě s tím začnu, já nemám představu, kolik by vás tam dorazilo. Nemám představu, takže nemůžu ještě nic moc plánovat a právě v tohle video spíš tohle video je hlavní otázka. To mi určitě napište do komentářů, jestli byste dorazili nebo ne. Abych tak nějak v komentářích viděl, kolik lidí by dorazilo, abych podle toho tak nějak mohl jako naplánovat samozřejmě ty věci, jak budou probíhat a tak dále. Chtěl bych to udělat, už jsem si tak nějak jako i říkal, kdyby to mohl udělat, chtěl bych to udělat 22. nebo 23. Protože vlastně nějak jindy čas nemám a samozřejmě týden na to už určitě nebudu mít čas. A pak bych to popřípadě mohl dělat. Samozřejmě tohle bude první, to bude jako ten jako první testovní. Pilotní, ano, to je to slovíčko. A podle toho by se samozřejmě pak odvíjeli i ty ostatní, pokud teda nějaký budou. Ale samozřejmě teda právě záleží, kolik by dorazilo lidí, protože ve chvíli, kdy dorazí třeba 15-20 lidí, tak to je pohodička, máme jeden, dva zápasy na TeamSpeaku, můžeme pokecat a tak dále. A bude to pohodička, ale ve chvíli, já nevím, může dorazit dvojnásobek lidí toho, 30, 40, já nevím,
to už je pro mě dost, to už nějaký ten zápas je, takže to už mi nějaký ten čas zabralo. Samozřejmě právě podle toho, kolik by dorazilo lidí, by se odvíjelo samozřejmě to, že bych mohl s váma třeba jít i do nějaký jako soukromý růmky na TS-ku, mohli bychom společně pokecat, každý mu by dal nějaký čas prostě, jestli by se mě chtěl na něco zeptat nebo tak. Určitě mi nebyl problém, ale jak právě říkám, záleží hodně na tom, kolik by lidí dorazilo. Takže právě to od vás potřebuju, abyste do komentářů napsali. Bylo by to buď 20. nebo 23. což jsou teda svátky, samozřejmě 24. 24. pro vás. To nebuďte na kompu, jo, běžte radši prostě ven, zpívat kvůli, když to je cringe, tak prostě to udělejte. Jeste mi, já jsem ve 13. jsem říkal, to je píčovina, nebudu nic takového dělat, teď to docela jít, jako, neříkám, že úplně lituju, jo, ale není taky úplně příjemný si teď jako na tak vybavat, že co jsem dělal ve 13. když byly Vánoce. Takže tak, takže jak říkám, 22. 23. někdy odpoledne, no 22. což je pátek, tak to ještě myslím škola a po případě teda práce. Takže by to bylo někdy na večer. Nechci to dělat úplně zas večer, že bych to dělal teda nevím, třeba kolem 6. 5. něco takového. To stejný po případě právě tu sobotu. A pak právě tu neděli jsou Vánoce, takže abyste tak nějak viděli představu, kde to je. A co teda, jak ještě jednou říkám, co od vás chci, potřebuji od vás vidět. Fakt potřebuji, aby to úplně každý napsal do komentářů. Jako jo, dorazil bych, popřípadě dorazila bych samozřejmě. Nebo asi dorazím, jo, abych prostě, jo, lidi, co by určitě si jako třeba našli čas, nebo třeba na 90% našli čas. Potom lidi, co jako ještě úplně neví, protože je to za dlouho, samozřejmě bych dodal informace třeba týden předtím, než by to bylo. Jo, ale jako rádi by dorazili lidi tomu. Jo, a fakt potřeba by to napsal téměř úplně každý, kdo může, abych právě měl tak nějak jako představu a mohl to nějak jako ideálně plánovat, jak to všechno bude. Abych samozřejmě sehnal nějaký host, jako nebudu myslím, že nějaký osobní host, prostě bych šel na nějaký, já nevím, co je Popflash, myslím, mají nějaký servery, potom třeba po případě, kdyby byl problém, tak nějaký i PvP prostě by šlo. Nebo pokud třeba znáte nějaký ideální hosty, tak hosty serverů, tak můžete taky napsat do komentářů. A nebo to prostě bychom vyřešili snad na místě, to by zase takový problém mít neměl s tím. Bohužel nemůžu to celý streamovat, což bych chtěl, ale vzhledem tomu, že samozřejmě kdybych streamoval, tak jako budu kolem stoppingu, protože je můj internet. Jako dovoluje mi streamovat, ale zároveň hrát jako Hearthstone a hry, u kterých není potřeba ping, jo. Hry, u kterých je potřeba ping, což je právě CSko a v podstatě všechny FPS hry. Už úplně ne, protože ten ping nám fakt jako stoupá. Takže budu bohužel všechno jenom točit. A pak z toho udělám nějaký záznam. Nejdřív udělám nějaký sestříhaný záznam a potom po případě hodím celý záznam prostě out. Pokud o to bude zájem. Takže to jsme si teda doufám tak nějak shrnuli, jak to bude. Jak říkám, určitě běžte followovat ty sociální sítě v ostatní, co budou v popisku. Abych prostě taky měl další představu o tom, kolik by tak nějak mohlo dorazit lidí. A určitě mi teda napište, jestli například jdete na tu DTNou akci, abych tak nějak viděl, i koho jsem to po případě mohl například potkat. Já si teď jenom si, sorry, rychle podívám. Jo, je tam teď 80, nebo zhruba 80 lidí v té skupině na Steamu, takže určitě se tam joiněte. Nejen to se týče teď tady této akce nebo tady toho eventu, ale i plánuju potom hrát nějaký třeba jedna vědničky právě proti divákům nebo fanouškům, když to tak je jedno. A určitě teda budu vybírat vlastně lidi z té skupiny, takže určitě běžte se joinout do té skupiny. A jinak to je teda asi všechno. Já se omlouvám, že teda dneska nevyšlo úplně normální video. Jak jsem říkal, teda bylo to převážně z důvodu, že prostě zítra vyjde takový to teda speciálnější video. No ale v následujícím týdnu už by to mělo být normální. Budou nějaký další dva V2, budou samozřejmě nejlepší momenty za listopad, protože už je začátek prosince a další samozřejmě. Takže tak. Doufám, že jsem řekl všechno, co jsem chtěl. Jestli vůbec... Jo, doufám, že jo.
Takže se uvidíme teda doufám zítra u těch asi nejvíc cringe pár minut ve vašem životě, neboli u mého songu. Takže ahoj.